51. roce Ázerbajdžánci Šuši dobili. Hlavní město Stěpanakert měli pod sebou jako na dlani. 2 roky je ostřelovali z děl. 8. května 1992 Arméni Šuši dobili zpět. Našli zbořené město. Z největšího a nejslavnějšího chrámu celé Arménie si Ázerbajdžánci udělali muniční sklad a kostel zcela zničili. Mezi prvními přišel do chrámu i karabašský arcibiskup Pargev Martirosyan. Od počátku války byl mezi vojáky. Do zapalování prvních svíček doprovázeného prosbami za mír doléhala ještě vzdálená střelba. Dnes je už kostel